Ahoj holky a kluci, ahoj v kouzelné školce s Michalem. A s Františkem. To máš říct, až projdeš dveřmi. A proč už vlastně nejdeš? Františku, já už jdu. No tak pojď, jinak budeme mít málo času na hraní, vidíte. No jdeš už. Jdu už, za chvilku. No, ale trvá ti to. A co tam děláš? Já se tady převlíkám do školkového oblečení. Do žlutého trička a hnědých kalhot? Přesně tak, Františku. Ale vždyť nejsi vůbec převlečený. Jak to, že ne? Zatím ponožky. Ne, zatím jen jednu ponožku. Michale, rychle, převlékej se rychleji, prosím. Jo, Františku. Třeba my ve fanfárii se s převlékáním vůbec neloudáme. Do pyžama se převlékneme rychle jako blesk. My se neloudáme jako Michal. Nejen já, Františku, ale jsou taky takové děti i mý kamarádi, kteří se s oblékáním loudají. Jako ty? Jak to? Vždyť už mám obě dvě školkové ponožky. Ponožky, jo, ale to ostatní, Michale, nemáš své žluté tričko a hnědé kalhoty s kšandami jako vždycky. Už ano. Juhu, konečně. Najednou to šlo rychle. A že ti to nebude příště tak dlouho trvat, viď? Dnes jsme na tebe jenom čekali a vůbec jsme si ještě nehráli. Proč ti to tak dlouho trvalo? Teda, Františku, já se ti musím s něčím přiznat. Já jsem to totiž dělal schválně. Jo, ahoj holky, ahoj kluci. Já jsem vám chtěl jenom ukázat, jak to nemá vypadat, když vás někdo poprosí, že se máte převlíknout a vy to děláte pomalu, místo abyste to dělali rychle. To si nám mohl říct, nemusel si nám to ukazovat. Teď už nám nezbyde čas na hraní a budeme se pomalu loučit. Ach jo. Františku, ještě ne. Já jsem to dělal proto, abych dětem ukázal nový svět. Nový vynález na trénování převlíkání. Jaký vynález? Bude to zase tvůj světový nesmysl? To se ví, že ne, Františku. Počkej, tohle jsou mé červené trenýrky, tady mám své bílé tričko, ale kde mám tepláky? Jo, tady jsou modré tepláky. Já už se směju dopředu, Michale. Nevím čemu, my totiž začínáme s tréninkem. Tak tedy vezmeme si nejdříve červené trenýrky, to nám půjde rychle, pak si vezmeme bílé tričko. To je mi nějaké malé. Aha, hotovo. A co tepláky? Nemám tepláky. A tady jsou tepláky, už budu převlečený. No vidíš, a rychle, hotovo. Já jsem věděl, proč se směju dopředu. Trénink, jak se rychle oblékat, jsem ještě nikdy neviděl. Františku, a opačně to jde stejně rychle. Nejdříve si sundám tepláky, tak, jo, abych neupadl takhle. Potom si sundám bílé tričko, tak. A trenýrky. A nakonec trenýrky. Výborně. Ale Michale, úplně si zapomněl na ponožky. No jo, ponožky. Ale ty já mám samozřejmě, nezapomněl. Tady mám jednu ponožku. Já mám nápad. To jsou přeci dvě ponožky. Takhle. Takhle. A už jdu. Holky a kluci, to je ještě větší nesmysl, než jsem čekal. Převlékejte se rychle a určitě ne jako Michal. Inko, kde jsi? Že mě nenajdeš? Já tě najdu. Ale kde? Tady jsem, copak mě nevidíš? Nevidím tě, ale slyším. Na co si to ten František tady hraje? Mám tě. Tady nejsi. Musím se ho na to zeptat. Františku! Co je, Michale? On je zase tady. Františku, teda na tebe nemluvím. Já mluvím na toho opravdového Františka. Aha, potřebuješ něco, Michale? Já si teď totiž hraju s Faninkou na schovávanou. No tak to já vidím. A vidíme to všichni. Jak se tady
pořádně nabíháš. Jo. Vymyslel jsem divadlo o sobě, jak hledám faninku. A teď ho hraju těm, co se na nás dívají. Mohl bych si půjčit ty tvé loutky? Samozřejmě. Tady jsou. A proč? No, protože, Františku, já nevím, proč si s těmi loutkami nehraješ na jednom místě. Ty se tady strašně moc naběháš. Aha, ale já nechápu, jak to myslíš, Michale. To je tak jednoduché, Františku. Podívej se, to divadlo můžeš hrát takhle. Pozor, začínáme. Faninko, kde jsi? Tady jsem, ty mě nevidíš? Kde pak, já tě nevidím? Tak mě najdi, hledej. No vidíš, já stojím na jednom místě a funguje to dobře. To je pravda, Michale, jenomže ty máš výhodu. V každé ruce držíš jednu loutku. A to já nedokážu. Jednu loutku musím držet oběma rukama. No jo, to mě nenapadlo, ale mám nápad. Jdu se převlíknout. Převlíknout? Slyšel jsem dobře? A bude ti to trvat zase tak dlouho jako na začátku? A proč se vlastně musíš teď převlíkat? Už jsem zpátky převlečený. Františku, přišel jsem na to, jak ovládat jednou rukou obě dvě loutky. Vážně? Jo. Jak, Michale? No k tomu budou tyhle ty tkaničky. Podívej se, jednou rukou se dají posunovat nahoru a dolů. A je, to bude asi zase další nesmysl. Začíná pohádka o tom, jak František hledá faninku. Faninko, kde jsi? Já jsem tady. Ty mě nevidíš? Já tě nevidím. Tak mě najdi. Michal to opravdu faninko. Zvládá jednou rukou. Holky a kluci, takovou hru si musíte zkusit taky. Namalujte nám do příště Františka anebo faninku. A poradíš nám zase jak, Michal, jo, viď? Úplně jednoduše, protože vy nám vlastně namalujete loutky. Takže nejdříve uděláme třeba hlavičku Františka. To jsem já. S takovýmhle nosem a s velkým úsměvem. Ano. A pak už jenom ty rukavičky takhle. A tady ruku další a sem, ne nohy, ale tyčku přimalujete a už máme Františka jako loutku. To jsem celý já a jsem veselý a usmívám se. A samozřejmě vemte barvičky a vybarvěte ho. Františka žlutě a faninku? Zeleně, já to vím. Těšíme se na vaše obrázky a Františku rozloučíme se. No, dobře. Mějte se fanfárově. Ahoj.